Kostel svaté Ludmily na náměstí Míru jen pár kroků od divadla na Vinohradech, kde Hana Maciuchová půl století hrála, byl od půl páté otevřen všem, kteří slavnou herečku milovali a chtěli jí dát poslední s Bohem. Dnes jí totiž byla věnována část mše svaté. Nechyběli na ní ani její divadelní kolegové. Mši svatou za Hanu Maciuchovou iniciovala její kolegyně a přítelkyně herečka Simona Postlerová. Hanička Maciuchová byla pro mě kamarádka a báječná kolegyně. To je obrovská věc a dávali jsme si vždycky najevo velkou přízeň a velkou lásku. Simona Postlerová v kostele také promluvila a spolu s Dagmar Havlovou poté přijala i svaté hostie. Tak já jsem měl osobní zkušenost, protože před více než 20 lety na svatém kopečku jsem křtěl jeho prasynovce Radima a ona byla kmotra. A tenkrát nezapomenu, víte, na všechno, jak ona sledovala, jak to prožívala. Byla to velice jako hrdá. Ona byla úžasná duše, to už vám určitě všichni řekli. Hlavně báječný přítel a bezvadný kolega. Vzpomínám moc. Do Haničce vzdát hold. Já vám těžko k tomu můžu něco říct, protože se s tím zatím nemůžu smířit. Kdo další se svaté mše zúčastnil a na milovanou kolegyně hned tak nezapomene, to se dozvíte v Showtimeu.